Tak já vás vítám u dalšího videa, u další lekce, kde se bavíme o tom, jak správně číst grafy pomocí technické analýzy. Už jste si mohli dočíst něco o základní analýze, něco o trendech, o support a rezistenci zónách a Fibonacci retracementu. No a my si to teďkom ukážeme v praxi, co vlastně hledat, na co se máte dívat. Tak, já už tady mám klasicky otevřený graf. Jako první jste se dočetli o uptrendu, což je takzvaný rostoucí trend, což znamená, že cena nám v nějakém období rostla, vytvářela vyšší maxima a vyšší minima. Uptrend si můžeme představit například tohle, kdy vidíme, že ta cena vlastně pokračuje směrem nahoru a můžeme si ho zaznačit právě takto od těch nižších bodů k těm vyšším bodům. Jo, a vidíme, že je to nějaký uptrend, to znamená cena jde nahoru, jde dolů, ale pořád vytváří vyšší high. Můžeme se podívat někde dozadu. Tady zase vidíme, cena nám postupně jde nahoru. Můžeme si zase zaznačit ty spodky a vrchy. A vidíme, že cena nám svým způsobem ten náš kanál vlastně respektuje. To znamená, odráží se dole, jde směrem nahoru, odráží se nahoře. Vyšší high, vyšší low, vyšší high, vyšší low. Jo? V tuhle chvíli, kdy už je ta cena, ta linka proražena, tak nám to naznačuje obrat trendu. No a v tuhle chvíli my se dostáváme k druhému případu a to je vlastně klesající kanál neboli downtrend. To znamená, že cena nám postupně vytváří nižší maxima a nižší minima. Jo, to samé můžeme se mrknout zase trošku dozadu. Vidíme krásný downtrend. Zase si můžeme zaznačit takto, takto. A zase vidíme, že ten klesající kanál nám v celku respektuje tu zónu. To znamená, odrazí se nahoře, odrazí se dole, jde nahoru, odrazí se nahoře, odrazí se dole, odrazí se nahoře, odrazí se dole. Posledním typem je takzvaná konsolidace a to znamená, že ta cena pokračuje v neurčitém směru. Ani nějak zvlášť nahoru, ani nějak zvlášť dolů. Což můžeme vidět například tady. A tady tahle oblast se dá brát jako konsolidace, protože jde spíše do strany, nejde ani nahoru, ani dolů, ale zase respektuje celkem tady tuhle zónu. To znamená, odrazí se dole, odráží se nahoře, odráží se dole, odráží se nahoře. A nevytváří nám žádné vyšší high, ani nižší low. Takže nemáme tady určené, že cena by šla primárně nahoru nebo primárně dolů. Zároveň můžeme navázat k další části téhle lekce, kdy jsme se bavili o support a rezistencích. Co je support a co je rezistence, jste se mohli už dočíst. Support je vlastně cenová úroveň, kde poptávka po aktivu převyšuje nabídku, což brání poklesu ceny níže. Je to vlastně taková podlaha, kde když ta cena narazí, tak neprojde tou podlahou dolů. Což vlastně nám ukazují i ty trendové kanály. Když jsme si tady zaznačili ten konsolidační trendový kanál, tak tu spodní hranu můžeme brát jako takový support, protože vidíme, že ta cena nám pod tuhle úroveň nechce klesnout. A vidíme, že vlastně ten support je dost dlouho respektován. Tady máme jeden odraz, cena šla nahoru, druhý odraz, cena šla nahoru, třetí odraz, cena šla nahoru, čtvrtý odraz už byl proražen. Jo, takže dá se obchodovat i to, že vidíme, že cena se dostává k supportu v tu chvíli. My můžeme i právě v té konsolidaci, kdy ten trh nejde ani jedním směrem, tak můžeme využít ve svůj prospěch a můžeme obchodovat tady ty odrazy od supportu. Vstoupím do obchodu a můžu targetovat směrem nahoru. Můžeme brát zase tu vrchní zónu jako naopak rezistenci. A rezistence je pro nás vlastně takový strop, o který zase se cena odráží směrem k podlaze. Dá se obchodovat právě i ta konsolidace od podlahy směrem ke stropu a od stropu zase směrem k podlaze. Tady už vidíme, že nám teda vznikl support, že nám vznikla rezistence a už si můžeme začít hrát. To znamená, počkám si, až cena klesne dolů, vstoupím do longu. Jakmile se zase dostanu ke stropu, už můžu cílit obchod na opačnou stranu. Jakmile se dostanu k podlaze, zase můžu cílit směrem nahoru. Jakmile se dostaneme ke stropu, můžeme cílit směrem k podlaze. Takže během téhle konsolidace, tak vlastně jsme mohli udělat raz, dva, tři, čtyři
v celku bezpečné obchody 24%, nádherné zhodnocení. Stejně tak support rezistence může fungovat právě i u těch klesajících trendů, to znamená u downtrendu zase vidíme, vrchní linka nám může znázorňovat rezistenci a spodní linka nám může značit support. A zase vidíme, cena jde dolů, odrazí se od země, jde směrem ke stropu, odrazí se. Posledním případem u toho uptrendu zase funguje to naprosto stejně. Dole máme support, nahoře máme rezistenci a zase vidíme, cena se odrazí od země, jde směrem ke stropu, zase se odrazí od stropu směrem k zemi. Takže supporty, rezistence, myslím si, že je jednoduchá věc takhle v základu. Co jste se mohli ještě důležitého dočíst, ve chvíli, kdy je support nebo rezistence proražená, tak v tu chvíli se stává opakem toho, co byla předtím. Support byl proražený, v tu chvíli se stává rezistencí pro tu nižší cenu. Což vidíme teda, cena klesla, prorazila ten support, klesla, snažila se vrátit nahoru, ale byla odražena. Jakmile je proražen support, stává se rezistenci pro novou cenu. Pokud je proražená rezistence, tak se stává novým supportem pro tu hodnotu. Ještě si můžeme ukázat, jak se dají ještě značit supporty, kromě teda těch trendových linek, jak jsme se bavili, tak ještě potom máme horizontální. Vidíme například tady, kdy vidíme, že cena se na nějaké úrovni často odráží, takže vidím, že tohle by mohl být potenciální support. Naopak nahoře zase vidím, že by mohla být rezistence. To znamená, co já můžu obchodovat? Můžu obchodovat zase odrazy mezi rezistenci a supportem. Co je taky oblíbená strategie, tak je breakout toho supportu nebo rezistence. To znamená, vidím, že je support proražen. V tu chvíli se stává support novou rezistencí. Vidím, že byl breaknutý support, takže cena bude z největší pravděpodobností pokračovat dolů. To znamená, můžu obchodovat podle nějaké své strategie a už zase můžu obchodovat například odrazy právě od té rezistence. To znamená, cena se dostane k rezistenci, dávám si stop loss nad tu rezistenci a zase například 1:2. Už si hledám další supportní úroveň, to znamená zase tu cenu, pod kterou ta cena nechce jít. A zase můžu si obchodovat mezi rezistenci a supportem, anebo zase na break jedné nebo druhé strany. Vidíme, že máme support jak horizontální, tak ho máme právě i ten trendový. Takže tady prostě tahle oblast je pro nás úplně nejlepší pro vstup do obchodu, protože se nám tady prolínají obě dvě ty linky těch našich supportů. Jo, máme tady jak trendový support, tak tady máme i ten horizontální support, takže máme dvojité potvrzení, že vlastně tady je nějaká důležitá úroveň supportu. Stejně tak se můžeme dívat třeba na rezistenci. Vidíme, že tady nám vznikla nějaká rezistence, protože ta cena se odsaď odráží. Ta oblast je pro mě naprosto top. Z toho důvodu, že mám zase tady trendovou rezistenci a zároveň i tu horizontální rezistenci. Mám tady dvě potvrzení, proč by ta cena odražena měla být a v tu chvíli já chci vstupovat do obchodu. Důležité však zase brát v úvahu, v jakém jsme trendu. Jo, pokud jsme v klesajícím trendu, tak se nedívám tolik po longových obchodech, to znamená nesleduju úplně tak ty supporty jako právě spíš rezistence. No a naopak, když zase cena stoupá, tak se dívám spíše po nákupech a ne po prodejích, to znamená více se soustředím na ty supportní zóny. Protože pokud cena je v rostoucím trendu, to znamená, že jde postupně nahoru, tak pro mě je důležité počkat si na to, až se dostane ta cena dolů k supportní úrovni. V tu chvíli je pro mě velká pravděpodobnost, že obchod bude pokračovat směrem nahoru a tady mám tu super vstupní pozici, protože tady je support, tady ta cena bude z největší pravděpodobností odražena. A poslední ze způsobů supportu a rezistenci je právě Fibonacci retracement. Jsou to nějaké úrovně, na kterých cena častokrát je odrážena. Fibonacci retracement najdete tady a já už ho mám tady trošku přenastavený. Vy ho budete mít v klasickém nastavení, budete tam mít více těch úrovní než já. Každopádně já už tam mám nastavené ty pro mě nejdůležitější, což je 50%, 61 a 78. Jak se zaznačuje Fibonacci? U rostoucího trendu si dávám od nejnižší ceny po aktuálně nejvyšší cenu. U downtrendu my si zaznačujeme nejvyšší bod toho pohybu a nejnižší bod toho pohybu, což je pro nás v tuhle chvíli toto.
Fibonacciho využíváme tak, že pokud máme teda downtrend, máme ho natažený z vrchu dolů, jak můžeme vstoupit do obchodu. Tak my si počkáme, až se cena vrátí na jednu z našich úrovní. A to buď na úroveň 50%, nebo úrovni 61%, nebo na úrovni 78%. Pokud se cena vrátí k některým z těchto levelů, tak je vysoká pravděpodobnost, že se tady v těchto zónách otočí, odrazí a bude pokračovat v tom svém směru. To znamená, že je tady nějaký downtrend, pak tu přijde nějaký pullback, nějaká korekce, kde se ta cena jako stabilizuje a jakmile dosáhne jedna z těchto zón, tak je velká pravděpodobnost, že ta cena bude pokračovat v tom svém trendu od tohohle z toho bodu. Cena se otočila, jde směrem nahoru, tak si počkáme na tu zónu 50%, jakmile se dostaneme k zóně 50%, v tu chvíli my můžeme vstoupit do shortového obchodu a cílit zase směrem dolů. Co je ještě nejlepší, tak je to kombinovat zase s tím supportem a rezistencí. Když to zakreslíme, tak zase máme support rezistenci a zároveň se můžeme podívat i na supporty a rezistence ty horizontální. Vidíme, že cena se tady odráží, což je právě ta zóna 0,6. Jo, takže vidíme, že krásně nám to tu respektuje. Stejně tak ta sedmička se nám tady respektuje a zároveň vidíme, že něco málo se nám vytvořilo právě i u té 0,5. A v tuhle chvíli my vidíme, že když se dostaneme k 0,5, tak tam máme jednu rezistenci, druhá rezistence je právě ta Fibonacciho zóna a třetí rezistence je vlastně ten náš trendový kanál. Takže vidíme, že tady v téhle oblasti je pro nás pravděpodobnost toho, že nám ten obchod vyjde. To znamená, já můžu vstoupit tady, já můžu vstoupit klidně až na tom Fibonacím, nebo klidně si můžu zaznačit až potom tady tu další úroveň. Jo, takže Fibonacci je další věc, která se dá používat pro vaše obchodování. Můžeme si to zkusit zaznačit ještě tady. Vidíme zase nejvyšší cena, nejnižší cena toho pohybu a zase jo, máme tady downtrend a můžeme obchodovat pullbacky k těm našim zónám, jo, což vidíme tady. Dostali jsme se zase na 0,5, nad tím máme rezistenci, takže máme dvojitou pravděpodobnost, ale vidíme, dostaneme se k 0,5 Fibonacciho a cena je odražena dolů. A už tady jedeme souboj mezi supportem, rezistenci a vlastně nad tím máme ještě naši horizontální rezistenci. Takže 0,5 odraz dolů, support odraz nahoru, 0,5 odraz dolů, support odraz nahoru. Za mě těch způsobů supportu a rezistenci je strašná spousta, zároveň support a rezistence možná jedno z nejjednodušších, co můžete obchodovat. Stačí si najít zóny, kde je ta cena odrážena nejčastěji, což vidím, že cena stoupá. Zkusím si zakreslit takhle linku těch spodních svíček a vidím, jestli ta moje linie, kterou jsem zakreslil, je nějakým způsobem respektovaná. Že říkám si super, takže vím, že tohle je skvělý support, můžu se tady dívat po nějakých longových obchodech. Jde cena dolů, zase zakreslím si nějakou linku, kde cílím na vrchy těch svíček a zase vidím, jestli je dobrá. Hele, respekt. Takže tady zase se můžu dívat po shortových obchodech. Pokud si nejsem jistý, můžu si zakreslit teda ty moje horizontální linie. Už mám najednou dvě rezistence. Tady super příležitost, protože prostě se mi tady protíná jak ta moje trendová rezistence, tak tady mám horizontální rezistenci, takže v tuhle chvíli já chci vstupovat. No a pokud si nejsem jistý, chci tam ještě nakombinovat poslední věc. Hodím si tady Fibonacciho, jo, mám tady downtrend, šup, pro mě je tohle jakoby teďkom nejnižší, protože tohle se ještě neudálo. A zase vidím 0,5, zároveň moje horizontální, moje trendová rezistence a ještě 0,5 Fibonacciho. Takže tohle je pro mě naprosto top strop zóna. Mám tady 3 konfirmace, proč ta cena by se měla obratit a pokračovat v tom trendu dolů.